Tenhle třeba zrovna ne, tam ten, jako to je zase sranda, že ten boss, tenhle ten mi dává menší damage, než ti normální enemies prostě. Ale už se nechám nabitě, už bych ho rád zabil. Dobrý mám, jo. AAAAAAH! Jít ještě DJ. A půl do piče. Okay. I'm a head out. I'm a head out. Bye bye, niggas. Cože? Co jsi to právě řekl? Ne, Twitch, to právě Twitch stav, Twitch stav, racism. A dost. A dost, to jsi neřekl právě. You didn't fucking do that right now. To jsi jako řekl. Ty vole, zas mi dal hlavu! Ten cože? Já jsem tam naskočil, kámo, já jsem tam skočil do toho granátu. Mě to jeblo. Na noze a zabilo mě to. Když se na takové filmy podívám, dobře, ale... Nezdá se mi prostě, já pokud by mě k tomu třeba nepřinutila nějaká holka, abych se na to podíval, tak se na to jako sám dívat prostě nebudu, ty vole. Já jsem třeba nikdy jsem neviděl Hunger Games, ty vole. Já sleduju jenom kvalitní cinematografii samozřejmě. Na stránkách porn, teda co? Yeah, boy. Dobrý přežil se to. To bylo hodně off. No, piči, tak nic, no. Víme, že jsem platil a druhé sdělající, že si myslíš, že třetí myslíš v řadě jaj. Aha. Fuu. Tak nice. Tyme ty jak jedeš. Se snažím, aby se vyhráli. Já jsem měl dva životy. Fal. Cože? Já jsem ani nevěděl. Go banana, banana. Ok bro, ok. Jo. Go. Tak, pojedeme. Go. Ten flick jako nevyšel. Něco by nám mají navíc. A když tak se to ještě časem prodá jako. Ale stojí to o hodně víc ty trička, než jsem si myslel, že budou stát, no. Stand down. They've had enough. One CD spawn. Jeden bude tady, jeden bude se tak. Jeden bude tady, jeden bude se tak. Fire in the hole. Ah, man. He's come jumping down. Got M4. Nice. How the fuck? Side. To za váma, boys. Plata na B. Kurva. No, you can do it more. Grenade out! go. One was the, like a tank. You serious? Oh my god. Bam!
sit down, Kundy. Sit the fuck down.